And they get rip mouse. So cool, stop. Tak, ľudia, zdravím vás, Jaký, aka nový člen Liga Kupis, a... Já člen tak před 4 měsícama. A taky zdravím, no. A hrajeme tuto shitkid hru Black Ops, která mi s natáčením laguje jak ako, aj keď mám na nižských požiadavkách, čo je dosť shit kokotina a mám 3 kutrov a som menší levele od Vianoc, jak ten bastard za 3 týždne. Nemáš do toho som nezabil tú čupku. Vypni to, vypni natáčení. Cože? A to prečo? Preto, lebo se blíží matka s výzavačem. Tak si vypni mikrofon. Ne. Ano. No tak teď už asi těžko. Jau, jsem chcípl. Tak Matě, můžete pozadit počúvať Macinov výzavač. Ale vypni to. Vypínám. Znovu výzavač je svek. Přesně. A já jsem vybuchol na palci z bytlí. Noob. Ale ten výzavač není až tak počuť. L2P. Ty vole, zachraň mě. Hele, hráme na ňuchtovně, hráme za Scorpion Evo a kam 40, Little Bit OP. Scorpion Evo, for noobs. A ty si noob, nemá to recoil, má to úplný recoil, vidíte to? Prostě já si můžu palit, jak chcem a má to recoil. A to, kdyby si viděl tu kostka, vůbec na low detail, tak to je top. Hej ty vole, hej, okay, fuck. Target finder. Okay. Hej, běž zabít toho kempra tam, on mi kazí skore. Mhm, jako vždycky. Bylo to obecná samozřejmě. No, skoro 9-9. Peggy 15. A ten tu shit má 19-8. Kemper! What the fuck? To je úplně všude. On mi skočil, on skočil z hore schodou. S kudometom. A zabil. Tak se to hraje. Tak určitě. Buzerant z brokovnici. No asi s tím lesne. Tady si můžeš nastavit lamomet na zbraň. A jako můžeš mi říct na jaký detail, nebo na kolik FPS hraješ normálně? 100. A Fraps ti to sníží na 20, jo? Na 67. A to ještě si to zvýším fakt... požadavky. Tak to jsi nemocný člověk, vole, jestli se ti to fakt laguje. Máš 60 FPS a seká se ti to, podle tebe. Tak jako, ne že seká, ale vidíš, že to jde, jak je hraješ na 100. Idiot. Dobrý. Kamo, něco ti řeknu, tohle je nejvíc freestyle video, jaký jsem viděl. A tady kecám o smysl. No, kecám o to, jak jsem obacil. A že... Yes! Final kill! Pichu! Final kill! To tě chci vidět, no, vole, to je... Či tohle není Counter Strike, vole. Dead aim! Wow, such skill! So doge!
ďalšom. No, sme späť, práve. Pacín už vypol vyšľavač asi aj. Cože? Ja žeru, vole. Cože? Ja žeru, vole, to si neřekl. A žere olomoucké sítečky. Ne, suchej rohlík. Týždňový. Hej, oni se zase otočili spawny. Zase otáčem spawny, to kde je hore? Na zemi s osomkom? Hej, jako já nemůžu nikoho najít. No tady žerte UAV, vole, žebráci. Chci vidět, jak se mi klaníš na kole. Fighter jsou OP! Ne! Masin? No. Proč si proti mě? Ne! Já jsem zlahodil granát. Profesionálně jsem potahal. Hele, byla 310. War machine for the world. Ne, si to fakt že máš. To si roš piču? Ne. War machine kokotina. Ani ne. Oh my god. Kurva, sniper. Ke homo už, vole. A mě vybuchla granát druhé. Ty seš proti mně, jak se sem dostal? Ne, ale flash! Yes! Ne, to jsem tady nebyl, finish. No, pojď, vole, vypisuju na sebe odměnu, jenom pro tebe, vole. Tak to zněl lákavě. Ah! Kurva. Kap. Dostáváš ode mě malé, ale bezvýznamné plus. I am so skilled. Ty, jak jsem tě tam vzal? Ej, kdo to vidí, vole, to prohráváme zas. Dušanko, zhebný. Hele, extended clip na Vektora, možná, že se to hodí. Co je to za buzeranta s tím sniperem? Zatím mě zabil jenom on. A jednou ty. Piča kurva, Marcelko tahá. Marcelko... Musím si nad tebou zvýšit sebevědomí. Blood 305, super kill, oho. Zase War Machine nevadí. Čičí. Umelé, takže Diffy, takže my sa s vami zdravíme a čus. Zdar.